Ahoj kamarádi, mě říkají Dago a učím lidi, jak přežít v krizových situacích. A dneska jsem se zastavil u takového pěkně hnusného ohniště, protože jsem jiný nesehnal, ale chci vám říct pár věcí, pár drobností o ohýnku. A ne o ohýnku, který bude hořet tady, ale o té konstrukci toho ohniště. Tady vidíte, že jsou kolem něho kameny. Proč se dávají kolem ohniště kameny? Možná vás to napadne. Aby to udržovalo popel, aby to tolik vítr nerozfoukával, aby se ten oheň případně nešířil, když je kolem suchá tráva, suchý listí a prostě prostor, kde se může šířit ten oheň. Ale to ani zdaleka není pravda. Možná jste třeba zažili, že jste byli na nějakém kurzu přežití nebo s někým v nějakém prostoru, kde jste si chtěli dělat oheň a ten člověk byl třeba zkušený hodně a řekl, uděláme ohniště a začal taky hromadit kameny a byl to třeba nějaký bývalý lom. Kde byly kameny, kde nemohlo nic chytit, nebo prostě nějaká hlína někde na poli. Nebo když jsou prostě bývalí, no to je jedno, prostě něco takového, kde nehrozí to rozšíření toho ohně. A stejně tam bylo třeba ohniště z těch kamenů, anebo vlastně ten člověk, který třeba věděl to, co vám tady chci říct, tak vlastně řekl, uděláme si to ohniště. A vy jste si říkali, proč proboha, proč budeme tahat kameny, když je to zbytečný, nemůže tady nic chytit. Ono to má totiž ještě takovej fyzikální důvod, který lidi znají od toho, co začali používat oheň, hlavně když jsou na nějakým dlouhodobým tábořišti. Když někde prostě připravují jídlo, když tam musí tahat to dřevo i třeba z většího okolí, protože zblízka už to vypálili. Kromě toho, že to udržuje ten popel, aby ho tolik nerozfoukával vítr, kromě toho, že případně to zabraňuje rozšíření těch plamenů, tak vlastně ty kameny, tady jsou ty kameny velice špatně, ale představte si velký kameny, které jsou do kruhu a oni, když se nahřejou, když přijmou energii toho ohně, tak oni začnou sálat. Oni začnou sálat, vydávat prostě tepelné vlnění na jiných frekvencích, než je to viditelný, než to, co vydává ten samotný plamen. Plamen je vlastně sloupec svítících uhlovodíků, když bych to měl nazvat odborně. A on se nehodí ani zdaleka na všechno. Když třeba vaříte kotlíku nebo v nějakém ešusu nebo prostě vrnci kotlíku, který si dáte nad oheň, tak je docela dobrý, nebo to stačí, když jsou tam ty plameny a vlastně je ta teplota někde u těch špiček těch plamenů, je tam nejvyšší ta teplota, vlastně ohřejete si tu vodu nebo to, co v tom vaříte. Ale když upravujete nějaký jídlo, který potřebuje dlouhý propečení, máte tam třeba nějakou zvěřinu nebo nějaký grill, na který si dáváte kusy masa, tak potřebujete trošku jiný to tepelný vlnění. A to se dělá zejména z toho popela, když je prostě určitý, jak to říct, když máte prostě prasátko, pečete, anebo máte nějakou mříž, na kterou dáváte stejky, tak víte, že vlastně oni se začnou dobře propíkat, až když se tam udělá vrstva toho popela, toho žhavého, který vlastně sálá. A pokud tam máte ty kameny, tak oni přijímají tu tepelnou energii toho ohně a začnou sálat taky. A oni tvoří ho takový, teď se možná bude kameramanka smát, konkávní tvar. Když se mi to vyprávěl, tak ona se začala smát a říkala, takový slovo bych teda od tebe nečekala. Od takového zálesáka. Prostě je to takovej lavor, nebo nevím, jak to prostě nazvat. A ten popel, on sálá vlastně do vrchu a rozšiřuje se to jak signál Wi-Fi, nebo prostě to sálání. Ale když tam máte ty kameny, tak oni to vlastně směřujou přesně do toho prostoru, kde vy to potřebujete. Když tady někde pečete nějaký prasátko nebo cokoliv uloveného, tak jednak se to líp udělá to jídlo, že vlastně je to směřované do něho i od těch kamenů, který začnou sálat. Líp se to propeče, potřebujete míň dřeva, míň energie. Normálně vlastně ten oheň, který hoří, tak ta energie jako uniká pryč. Ohřívá vzduch, který je potom hned odfoukaný, a když tam máte ty kameny, tak oni se vlastně nahřívají a potom vlastně tím sáláním vám pomáhají připravovat tu pečinku, to jídlo, tu potravu. A i když jenom třeba máte ten oheň, že na něm opíkáte špekáčky a budete tam spát přes noc, tak je to výhodný ty kameny k tomu, že když oni vlastně sálají, tak jednak nemusíte mít úplně dokonalý, tady jsou nějaký zbytky dřeva, nemusíte mít úplně dokonale suchý dřevo, jednak tím, že máte ty kameny dobře udělané, tak vlastně to tam vkládáte a je to prostě o nějaký ten kámen opřený, takže vlastně pod to může vzduch, pod to může ta teplota, vlastně se prohřívá ten klacek, i když je v něm ještě ta vlhkost, než když by se bouchl přímo do toho ohně. Takže vlastně ty klacky, které si tam dávají, opírají se o ty kameny,
tak jsou lipkým proudí vzduch, lipkým sáláním jsou vysušovaný a potom lip hoří, ten oheň je prostě lepší. Ten plamen, jak jsem řekl, to je sloupec svítících uhlovodíků. Pokud vám jde z ohně kouř, pokud hodně kouří, tak to znamená, že vám odchází plyn, dřevoplyn, který je vlastně spalitelný, který měl být správně nažhavený a měl dělat ten plamen. Pokud vám oheň kouří, tak vám odchází jednak, že se vám bude špatně dýchat, jednak na sebe hodně upozorňujete a jednak vlastně vám odchází plyn nespotřebovaný, který vás mohl zahřát, mohl vám prostě ohřát tu pečínku a to. Takže i když tam dáváte horší dřevo, tak jednak ho třeba, i když je úplně mokrý, vytažený z potoka, tak ho nejdřív můžete dávat vlastně na ty okraje těch kamenů a až to trošku vyschne, tak ho potom teprve položit do toho ohniště. On začne krásně uhořívat a vlastně ty kameny ho prohřívají, ten popel ho prohřívá. A jednak, že vás není tolik vidět s tím kouřem, který by se jinak vytvářel z vlhkého dřeva, jednak, že toho dřeva spotřebujete míň, protože z toho neodchází ten kouř, ten spalitelný, vlastně použijete to k výrobě toho tepla. A samozřejmě, když je ten oheň malý a ty kameny už jsou potom teplý a už je tam třeba jenom troška popele, tak snadně se vám ten oheň znovu jako oživí, že třeba když byste dali na samotný popel nějaký větvičky, tak oni nechytnou tak snadno, jak když je dáte do toho konkávního tvaru, do toho ohniště, kde je troška toho popela a dáte tam nějaký větvičky, tak jednak vlastně je tam takový mikroklima, že vlastně ten vítr to hned jako nerozfouká pryč a ty kameny to pomáhají ohřívat vlastně ty větvičky, že to líp prostě chytne. To je jenom tolik těm kamenům. Druhá věc, kterou jsem vám chtěl doporučit, kterou možná za života nevyužijete, ale je dobrý to vědět. Představte si, jak já to občas říkám, postapo situace. Civilizace zmizela, krajem se potulujou prostě skupiny, některým se daří líp, některým hůř. Vy třeba máte různé znalosti, takže se na vás nabalí spousta lidí, 50-100 lidí, kteří vědí, že s váma přežijou a vy je vodíte po tom kraji od nějakého zdroje ke zdroji, něco najdete na jídlo, něco ulovíte. Pohybuje se spousta divokých zvířat, které se rozmnožili, když už je ti lidi neotravovali. Z vypuštěných kráv a vepřů, prostě z těch zrušených kravinů, že by lidi byli rozumní, jak jsem to říkal v tom jiném videu, tak je vypustili, tak jsou takový polodivoký stáda, je relativně snadný lovit. Představte si tu situaci. Vy dojdete do nějakého údolí, kde prostě se potuluje nějaký stádo a víte, že tam můžete zůstat pár dní nebo pár týdnů, že tam prostě budete velice snadno lovit ty zvířata. Máte spoustu jídla, spoustu masa, ale problém je, jak ho připravit. Představte si, že ulovíte krávu nebo pět prasat a potřebujete nasytit 50-100 lidí. Upečete to na ohni, nemáte prostě s sebou žádný hrnce, žádný obrovský kotlíky. Aspoň tepelně to upravit to maso, aby bylo poživatelné pro ty lidi. Problém je, že nějak rozdělí turisti. Koukám taky, no. Ráno, když jsme šli, tak nikde nikdo a teďka najednou sluníčko je vytalo. Problém je, že potřebujete spoustu energie, abyste upekli a spoustu času, abyste upekli na tom ohništi jako prostě ty masa. Kolik chcete pro 100 lidí udělat ohništi? 10 ohništi, jo, kde seženete tolik dřeva, nebo prostě rozumíte mi, jo? A stále, když prostě to chcete jako píst, lidi chodí lovit, donášejí to, jiní lidi zase by to pečené maso ujídali. Pro velký počet lidí je relativně problém na ohni připravit hodně masa. To maso se peče několik hodin. Kdo jste dělali selátko? Jak dlouho se dělá selátko? Nevíš? To jsou hodiny, ne? Několik hodin, že? Aby to bylo skutečně dobře propečené. Můžete z toho samozřejmě odřezávat nějaké jako kusy, které jsou už udělané, ale prostě to se vám velice rychle přejí, takový suchý maso. A lidi v pravěku, už když lovili mamuty, tak podle výzkumu těch archeologové. Podle výzkumu archeologů, tak oni na to měli takovou v uvozovkách vychytávku. Měli velký ohniště, ve kterém prostě pálili nějaký standardní ohniště, do něho vkládali takovýhle kameny, takovýhle oblázky a rozhavili je úplně jako co to šlo. A u toho ohniště, několik metrů od toho ohniště, tak měli vykopaných několik. Mě někdo vykrádá, mě hlásí ty kamery. Jako. Pohyb. Pohyb, no.
Možná se hýbe na kavěte, víš, nebo jde. Tak několik metrů od toho ohniště, na dosah 2-3 metry, tak měli udělaný několik takzvaných varných jamek, což byly vyhloubené jamky. A oni vařili tím způsobem, že ohřívali prostě neustále do toho ohně, prostě kladli dřevo, dělali jeden velký oheň a nahřívali takovýhle kameny, pak je několika hulkama chytli a překulili je do té varné jamky, už měli připraveny naporcovaný ty velký kusy jídla, toho mamuta nebo cokoliv prostě ulovili, takže dali tam ty žhavý kameny, na to dali nějaký listy, co v té době prostě rostlo. Mě teďka napadají nějaký lopuchový listy, nějaký celý stonky kopří, tenkou vrstvou dát na ty kameny, poklást to prostě tím masem, další vrstvu kopřív a už nachystanou vykopanou hlinou to prostě zadělat a nechat to prostě dvě a půl hodinky, tři hodinky dusit na těch kamenech a vlastně tam se to maso krásně připraví, krásně šťavnatý, dají se k tomu přidělat i různý hlízy, cokoliv, co je prostě jako jedlího. A mezi tím už zase jako se může přidat dřevo do toho ohniště, přidat další kameny, další tu jamku zasytit, zaplnit. Než se vám to nahřeje ty kameny, tak pokud to máte jako rozhořený a pokud do toho pořád přidáváte klacky a je ten oheň relativně silný, tak ty kameny se vám nahřejou za 10-15 minut. Záleží na velikosti kamenu, na velikosti ohniště. Kdyby půl hodiny, tak co půl hodiny můžete udělat jednu varnou jamku. A když jich máte třeba 5, máte skutečně hodně, povedl se vám úlovek, ulovili jste fakt 5 prasát nebo něco, zítra už by vám na to šly mouchy, za 4 dny už to nikdo nesní to maso. Takhle vlastně můžete ty varné jamky prostě připravit, zaplnit jich 5 nebo prostě uděláte v tom několik zvířat a když budete plnit pátou nebo kolik budete potřebovat, tak v té první už to maso bude hotové, takže už to rozhrabete, už to můžete rozdat první vlastně várku lidem, aby se najedli, děcka nakrmit. Vyberete ty kameny z toho, dáte je znovu do toho ohniště, záleží kolik máte masa, připravíte, to vám bude trvat půl hodiny. Mezitím už ta další varná jamka udělala to jídlo, zase ho vyděláte a takhle to prostě můžete točit, dokud nenasytíte všechny ty lidi, dokud to maso nespracujete. Pokud nechcete, aby to maso vám jako zhnilo nebo prostě začalo hnít, tak potom už třeba některé ty jamky můžete nechat jako udělaný, jako uvařený nebo prostě to, ale nerozhrabete je, necháte je jako zadělaný tou hlinou a to maso tam klidně 2-3 dny vydrží, jako pokud na to nepraží slunko, protože vlastně v něm nejsou žádný patogeny, protože se zabili tím horkým prostředím. Pokud tam byly nějaké bakterie, tak se samozřejmě taky upekly. Ono by nějakou chvilku trvalo, než do toho jako by vejdou další patogeny. Možná ty 3 dny je úplně hrana, ale jako 24 hodin, 30 hodin vám tam to maso vydrží úplně v pohodě. Jo? Takže je to i taková krátkodobá zásoba masa. Pokud jste někdy dělali maso v sítnově hrnci, což je jenom taková hračka prostě na velice malé množství kamenů a masa, tak je to úplně stejný princip. Různě na Havaji nebo prostě na těch ostrovech, tak se pořád takhle to tradiční jídlo připravuje. Ten název toho ohniště, já si na to nespomenu, já si to věděl, já si teď nespomenu, je to na H, napíšu vám to tady, teď se tady objevil titulek, je to název toho ohniště, jestli to chcete vygooglit, určitě na YouTube budou nějaký videa z té tradiční přípravy, oni tam vlastně, když tam teďka jezdí ti turisti, a oni je tam jako provádí a ukazují jim ty tradiční, jak se krmili, jak si dělali oblečení a to, tak vlastně se za to platí a oni tam vždycky dělají i nějaký takový jídlo v tom tradičním ohništi a oni nepoužívají rostliny na to zadělávání, ale když toho potřebují udělat hodně, tak vlastně si dají ty žhavý kameny, teďka mají takový grilovací koše nebo prostě kovový koše z drátu. Šel by na to použít třeba nákupní vozík, pokud by toho masa bylo opravdu hodně a uděláte si tu díru pořádnou, tak něco jako nákupní vozík, jo? Že vlastně takhle si představte ty drátěný koše a do toho naskládali maso, do jiného zase třeba mrkev nebo brambory nebo cokoliv a to nakladou na ty kameny a nezadělávali to jakoby rostlinama, u nás by šla použít nějaká dlouhá tráva, nějaký rákosí orobinec nebo prostě kopřivy hodně natrhaný, ty se tím pěkně pokryjou a vlastně zadělává s to hlinou.
A oni používají přírodní pytle, jutový pytle, nebo z nějakého kokosového vlákna pytle, mají tam nějaký lavor, namočou to úplně do vody a vlastně přehodí to přes ty masa a přes to a teprve přes to se nasype a udusá ta hlína. Takhle se dělá to tradiční ohniště někde na té Havaji a to. Pravděpodobně tohle to si nikdy neskusíte. I když pokud by byla nějaká parta, která si koupí prase a má pozemek, že si tam prostě vykope díru, je to takový zajímavý vyzkoušet, chutná to z toho zase trošku jinak než prostě z grilu, ale tohle je cesta, jak pokud musíte uživit velkou skupinu lidí, nemáte žádný hrnce, žádný trouby, žádný udírny a povede se vám nějaký velký lov, ulovili byste mamuta, jo, ve smyslu tolik masa a potřebujete to rychle zpracovat, rychle sežrat. Než někde dělat 10 ohňů, zhánět na to tuny dřeva, abyste to na tom upekli a u každého ohniště musí být 1-2 lidi, kteří se o to starají, tak 2 lidi jsou schopni takhle prostě připravovat, prostě obsluhovat to a několik těch varných jamek a takhle se to prostě dělalo v minulosti. Je to ověřený, je to funkční a to maso je z toho i stravitelnější, než když ho prostě opíkáte na ohni, když se tam dělají prostě ty se to vysuší, nechci přiškvaří, ale prostě to maso se tam dusí v té vlastní šťávě, v těch vyparech té trávy, těch rostlin, nebo když si na to dáte ty vlhký pytle, pokud byste to dělali v dnešní době. Je to takový pěkný zážitek. Nejdřív si někde to najdete, vygooglete na tým YouTube, tam jsou určitě nějaké praktické návody. Já vám to zase jenom tady popisuju jako podcastově, nebo nevím, jak to říct, jenom prostě zvukově. To je asi všecko, co jsem vám chtěl k tomu říct. Napadá ti něco, Helenko, co bys k tomu chtěla, jako... Já nevím, jestli jsem řekl k tomu úplně všecko. Jo, bon mot jsem chtěl říct, takže napadá ti něco. Jediný, co jsem si říkala, že to maso by se tam dělalo asi díl než 2,5 hodiny. Možná jo. No, určitě. To si myslím, že tak třeba 5 hodin, jako. Záleží na kusech. Přesně, jak budou velký ty kousky. Jak budou velký kusy, jak bude velký ohniště. A to maso se do něčeho balí, nebo se klade normálně takhle na ty kameny? No, jako? Když to dáš na ty kameny, no. Tak můžeš to dát přímo na ty kameny. Je to, jak kdybys dělala steak no, na plotince. Na plotince, akorát, že zůstanou tam přípeky. Uh-huh. Někomu to nechutná, někdo si zase rád to z toho kamene, někdo si zase rád prostě úplně ty zbytky toho masa spáleného jako z toho sní. A některý třeba tam zůstanou a pak se to hodí do toho ohně a zase to spálí. Dá si to dát přímo na ten, když toho masa třeba není tolik a nebo. Protože jsem si říkala, že třeba nějaký alobal to asi nikdo řešit nebude. Ne, že když se něco takového stane. Ne, to je úplně ideální, že to jde úplně bez ničeho, vykopeš jámu, nanosíš kameny, seženeš dřevo a dá si to tímhle tím způsobem připravit velké množství masa. Ulovíš 3 krávy, fakt chceš jako 100 lidí s tebou jde, někde táhnete. Potřebujete ujít 200 kiláků za týden úplně z jiného oblasti a potřebuješ rychle nasytit, tak než fakt jako zakládat x ohniš a každý, aby si tam opíkal nějaký kousek. Akorát těch kamenů potřebuješ spoustu, víš, tady těch. Bobišu, tady je kolik? 50 metrů od nás voda, milion jich tam je. Já vím, že to nejsou vhodný kameny, jakože nemůžeš vytáhnout z vody, oni by praskli. Ale jako je tam plno vysušených kamenů, musí se to dělat na místě, kde to už jako máš. Ti lovci mamutů, tak ti měli prostě putovní tábory, kde to zpracovávali to maso a tam vlastně měli, to nebylo, že to udělala na den, to ohniště. Tam prostě oni tam bydleli třeba čtvrt roku, když kolem jich táhli ti mamuti a oni je odlovovali a to maso prostě donášeli a dělali to na nějakým příznivým tým. Takže spíš je to třeba stacionární věc. Uh-huh. Není to, že dneska táboříme tady a zítra budeme tábořit o 20 kiláků dál a všude se. Právě, že ta příprava není tak jednoduchá. Dobře jsi to řekla. Je to spíš stacionární věc, že třeba jsou, by ta skupina někde jako bydlela díl týden 14 dní a dělala by nějaký paprskovitý vypravy, nosili by se úlovky a v nějakým dobrým místě by se to jako zpracovávalo. Není to žádný vymysl, je to věc, kterou prostě archeologové takhle objevili, takhle popsali. Je to funkční věc na velký zpracování masa a dlouhodobý zpracování masa pro hodně lidí. Teď ten bon mot. Pochází tohleto od lovců mamutů. A ti archeologové, když zkoumali ty jejich tábořiště, když zkoumali ty varné jamky a když potom zkoumali odpadní jámy, kam se dával zbytek jednak výkalí těch lidí a i zbytky vlastně té stravy, kosti po těch ulovcích, tak oni zjistili, že oni nejedli samozřejmě jenom mamuty, oni lovili široký spektrum zvířat, který se vyskytovalo kolem nich. Lišky, vlky lovili,
různý sbírali i drobný ptáky, ptáky lovili. A podle toho množství těch kostí, které bylo v těch odpadních jámách, tak oni ti archeologové jako odhadli nebo určili, jaký množství té potravy procentuální, který ty zvířata tvořili. A těch mamutů, tak té potravy pro ty lidi bylo jenom 18% zhruba. A úplně nejvíc procent, co oni jedli úplně jako nejčastěji za zvěřinu, tak byli zajíci. V té době bylo asi dost zajíců, takže v těch věstonicích, nebo kde oni to zkoumali, tak prostě nejvíc zajíců. A teď ten bonmot. Ale lovci zajíců nezní tak brutálně dobře, jak lovci mamutu, že, kamarádi? Děkuji vám, že jste mě poslouchali. Děkuji Helence, že mi to natočila. Když tak mě podpořte, mějte se, ať se vám daří. Ať se vám daří, kamarádi. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Armyshop www.vlkodlak.cz. Díky moc. Někde jsem tam vidět já i s tím ohništěm, jak to tak jako je? Tak ono to má široký za... Jo, v pohodě úplně. Takže v pohodě, jo? A no. Už to natáčí, jo? Můžu? Můžeš. Ahoj kamarádi, mě říkají Dago a učím lidi, jak přežít v krizové situaci.